Čau, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budu vám dávat přece ty otázky, jak jsem už řekla v minulém videu, že budu dělat otázky, tohle je první a budou tři otázky samozřejmě, na to můžete odpovědět, nemusíte a jdeme na první. První je, pro každýho to je, kolik vám je? Jestli to nevíte, zeptejte se to. Máte na to 24. Tak, čas vám vypršel. Doufám, že už to víte, jestli chcete, napište mi to, kolik vám je. A jdeme na druhou. Druhá otázka je, jestli si troufnete teda, kolik roků to je pro některý. Kolik roků? Kdo cvičí majoretky? Tak to je pro vás otázka. Kolik roků budete ještě cvičit majoretky? Máte na to zase 20 sekund. Čas vypršel a doufám, že víte. A jdeme na třetí a třetí je. Třetí otázka je pro ty, kteří mají rádi hrozně školu. Tak kdo má rád školu? Tak třetí otázka zní. Děláte rádi svoje domácí úkoly a učíte se rádi? Zase 20 sekund. Tak čas vypršel, doufám, že máte rádi školu. A vlastně to byla třetí otázka, to je konec videa, jenom vám odpovím každý to video na ty otázky já sama. A jdeme na to. Tak odpovím vám na první otázku. Tak první otázka zněla. Kolik mi je let? Kolik tě je let? Tak mě je teda 7 let. Vím, že to je pro youtubera málo, ale jdeme druhou. Druhá otázka byla pro který dělají majoretky a dělám. Kolik roků ještě bych tančila. Tak tančení mě baví, už byla soutěž, první místo jsem získala. Vážně mě to baví, tak 5 nebo 4 roků. Já nevím. Prostě baví mě to, ale učitelka je na mě přísná. A jdeme na třetí. Třetí zněla. Pro ty, kteří mají rádi školu. Já mám ráda školu. Jestli se ráda učím a dělám svoje úkoly. No, jak kdy. Ale jinak to mám ráda. Vidíte, že jste se mohli pobavit, že jste mohli na otázky říct. A uvidíme se u dalšího videa, tak ahoj.